Máme zde další hodinu informatiky online, stále programujeme ve Scratchi a dnes si ukážeme, jak se dají kreslit římské číslice. Spusťte si Scratch, přihlaste se do něj, zvolte si studio programování pro pátý ročník a kopii projektu 20 římské číslice. Tak já vám tady ukážu, jak my budeme postupovat. Ukážu vám to na jednom příkladu, takže bude to už vykreslování pomocí takovéhoto brouka a budeme používat k vykreslování pero. Tak, pero zapneme, pak se otočíme, půjdeme dopředu, vrátíme se, pootočíme se, vrátíme se, pero vypneme a máme vykreslenou římskou číslici 5. Pokud budeme chtít další, tak máme tady tyto 4 číslice dnes nakreslíme. Začneme tou nejjednodušší a pak ty další. Takže ještě jednou, princip je takový, že se budu pouze pracovat s perem. Na začátku pero zapnu, od toho okamžiku on bude kreslit. Pootočím se, půjdu dopředu, vrátím se, pootočím se na druhou stranu dopředu a vypnu pero. A vykreslím písmenko V. Takže já se přepnu do Scratche. Podívejte se, já už jsem přihlášen do Scratche. Mám už zde i ten projekt 20 římské číslice. Pokud nevíte, jak se přihlásit, podívejte se na nějaké předchozí video. Tak a můžeme jít na to. Takže tady máme toho brouka a toho my budeme ovládat. Máme zde už pero zapni, takže jsme říkali, pootočíme se prvně. A já to ještě udělám tak, abychom tady viděli všechny ty písmenka, která vykreslíme. Tak my, tak jak máme po kliknutí na vlaječku, tak si můžeme vybrat i při stisku nějaké klávesy. Takže já si vyberu při stisku klávesy a v tomto případě to bude písmenko I. A po stisku klávesy I se mi bude vykreslovat písmeno I. Písmeno I bude velice jednoduché, já toho brouka vlastně jenom posunu dopředu o nějakou hodnotu. Takže já teď tady dám ještě nějaké příkazy, které vy poznáte potom i možná později, anebo to udělám to jednodušeji. Takže já si budu muset nastavit, kam ten brouk se má na začátku skočit, takže proto já budu muset prvně to pero vypnout. Tak pak tomu broukovi řeknu, kam se má umístit. Takže já mu řeknu skoč na. To prvního budeme vykreslovat někde až tady v této pozici. Takže mu tam dáme polohu minus 150, bude x. Tak já když na to kliknu, tak podívejte se, skočí mě sem. Musím mít vyplé pero, protože kdybych měl zaplé pero, tak ten brouk už mi kreslí tady tu čáru. Takže skočíme na tuto pozici a teprve teď si to pero zapneme. Takže skočím si do pera, pero zapni a půjdu dopředu, pohyb bude dopředu a půjdeme o 150 kroků. Můžeme vyzkoušet. Přes vlaječku mě jde na pozici 0,0, ale jakmile dám Ičko, tak vidíte, skočil sem, zapl pero a vykreslil ten brouk tu pozici. Tak a stejným způsobem budeme vykreslovat i další písmenka. Takže já se teď vrátím zpět. Tak další je V. Takže já teď udělám jednu věc, já si skopiruji celý tady ten příklad, celý ten scénář pro I a nazveme si ho V. Tak já to zase posunu si. Tak, po stisku písmenka V. Tak, opět na začátku pero vypnu, skočím teď už někam tady sem, tak to bude minus 70. Tak, pero zapnu, takže ten brouk bude někde zde. A teď první písmenko V, takže ho musím trošku potočit doleva. Takže první, co udělám, doleva, otočím brouka doleva o nějakých 15 stupňů. Nechám ho jít dopředu, potom
musím říct, ať se vrátí, takže znovu půjde dopředu, ale o minus 150, takže já to zatím ukážu, jak by to vypadalo. Takže šel dopředu a vrátil se. Teď ho musím pootočit na druhou stranu, takže zase otoč se. V tomto případě ale ne o 15, ale o 15 by šel rovně nahoru, takže ještě dalších 15, takže o 30 stupňů. A teď ho nechám jít zase dopředu o 150. Takže dopředu zase o 150. A měl by mi vykreslit písmenko V na té pozici. Takže podívejte, I a V. Teď proč to I nevykreslil správně? No protože on skončil ve směru tomto a u I já nemám, takže já si dám vlaječku prvně, takže vykreslíme I a vykreslíme V. Tak, další písmenko, podíváme se, další písmenko je D. Tak pořádně se podívejte, takže půjdeme dopředu, pak se otočíme o 90 stupňů rovně, pak o nějaký další úhel, který bude nějakých, dejme tomu, 45 stupňů. Půjdeme dolů, zase o 45 stupňů a vrátíme se do původního místa. Tak pojďte, zkusíme to, budeme to postupně vytvářet. Já si zase vytvořím kopii. Posunu si ten program, tak a teď už to bude další, takže toto dám všechno stranou. Takže máme tady po stisku, tentokrát už to bude klávesy D. Takže pero vypneme, musíme se posunout na nějakou další pozici, já dám 120 a pero zapnu. Takže já teď toto všechno dám zatím pryč. Takže posouváme se tady sem. Tak a teď budeme chtít, aby nám vykreslil písmenko D. Takže prvně ho posuneme dopředu. Tak to je dopředu o 150, takže já toto dám takhle stranou. Takže dopředu o 150, takže můžeme pořád zkoušet. Dopředu o 150. Teď se otočí doprava o 90 stupňů. Takže doprava o 90 stupňů. Teď půjde kousek doprava, takže dejme tomu dopředu o 40. Zase můžeme hned vyzkoušet. Tak, hup, vidíme, že je zde, perfektní. Tak, teď by se měl natočit směrem dolů o úhel 45 stupňů. Takže teď ho otočíme o úhel 45 stupňů. Zase vyzkoušíme. Tak, výborně, natočil se. Tak, teď ho necháme jít dopředu o nějakých, dejme tomu, 30. Takže zase vyzkoušíme. Tak, výborně, když ho dám stranou, podívejte se. Teď půjde dolů o nějakých 60. Takže dopředu, pořád je dopředu. Že on má, musím ho prvně teda otočit. Pozor, prvně ho musím ještě znovu otočit. Doprava o 45 stupňů. Asi jenom vyzkoušíme, že to funguje. Tak, už je směrem dolů, vidíte. A teď půjde nějakých 60. Tak, zase vyzkoušíme. Výborně. Jo, možná 60 vidím, že je málo, tak dáme o 100. O 100. Znovu vyzkoušíme. Tak, to už je lepší. A teď to, co už jsme tady měli, tak vlastně tam ještě jednou my mu můžeme skopírovat. Takže teď se otočí o 45. Celou tady tuto část vlastně já tady skopíruji, aby se otočil o 45. Šel dopředu o 30, otočil o 45 a tady ten poslední už půjde jenom tak, jak na začátku, takže o 40. Tak můžeme vyzkoušet.
Tak a podívejte, máme vykreslené písmenko D. Na konci ho ještě teda můžeme otočit o 90 stupňů, aby směřoval směrem nahoru. Takže toto by byl ten, to písmenko D. Jo, máme písmenko D. Tak a podíváme se, poslední písmenko X, tak to můžeme vyzkoušet podobným způsobem. Tady si jenom uvědomte, že u toho písmenka X bude dobrý, když my budeme začínat uprostřed. Takže si ho umístíme ještě 75 bodů, když je to 150, tak 75, aby byl uprostřed. Takže já už se vrátím zase do toho, takže znovu si skopíruji třeba tady to písmenko V. Tak, tentokrát to pojmenujeme, že to bude X, takže po stisku klávesy X. Po stisku klávesy X. Zase pero se vypne, tak já to smažu, pero se vypne, skočíme tentokrát na pozici někam hodně doprava, takže, nebo já to dám mezi to D a V, takže pozice 40, ale řekli jsme Y musí být 75, jo, to znamená, já to teď takhle dám pryč, jenom abyste viděli, takže ho umístíme sem. Jo, kdybych dal Ičko je takto, ale my ho umístíme sem. Tak, teď prvně ho pootočím doleva, takže první, co budu potřebovat, tak ho otočím o 20 stupňů. Takže já si tady ty dva příkazy hned vezmu. Takže otočím ho o 20 stupňů. A teď už nepůjdu o 150, ale půjdu přibližně o těch 75. Jo? Nebude to úplně přesně, ale aspoň takto. Takže můžeme vyzkoušet. Takže otočil se a šel dopředu. Teď ho vrátíme zpátky o celých 150 dopředu. Takže dopředu o minus 150. Tady nehleďte, co se mě tam zobrazuje. Tak, takže začali jsme zde, šel dopředu, teď šel úplně dolů, teď se vrátí zase do toho středu, takže dopředu o 75 a bude uprostřed, jo? Takže zkusíme, tak je uprostřed. Teď ho otočím na druhou stranu, takže pokud jsme šli o 20 stupňů, tak to bude o 40 stupňů, takže otočím ho o... Jo, tady máme 20, takže o 40. A provedu to stejný. Půjde dopředu, zpátky a dopředu. Takže tyto tři příkazy skopíruji bez toho posledního otoč se. Jo? Tak, můžeme vyzkoušet. Máme písmenko X. Pokud bychom chtěli, aby každé písmenko mělo jinou barvu, tak pak bychom si vybrali u pera nastav barvu pera, takže tady, když než pero zapneme, bychom si nastavili jednu barvičku nějakou, tak dáme nějaký světlejší barvičky, takže třeba takovouto, pak bychom mohli u x, tady u druhého bychom nastavili si barvičku nějakou jinou, třeba takovouto, si to zdáme vyšší, jas, takže třeba nějakou zelenou. Takže můžeme vyzkoušet, když zmačknu I, vykreslí I, když zmačknu V, vykreslí V, když zmačknu X, vykreslí X, a když zmačknu D, vykreslí D. Vidíte, že už jsou pootočeny a vy byste teď asi přišli na to, proč. Protože my po každém vykreslení písmenka bychom mu měli nastavit zase ten směr svisle nahoru. Takže já to ještě tady provedu. Pohyb a nastav směr na 90 stupňů a dáme to každému teda do toho jeho vykreslování. Nastav směr na 90 a totéž nastavím i tady těmto dvěma předchozím, nastav směr
na 90 a nastav směr na 90 všem. Tak, ještě tady změním teda tu barvičku, to znamená vzhled, teda záležitost pera a nastav pero, tady ještě nastavíme nějakou třeba červenou, takže červená, zelená, tady tu oranžovou změním na fialovou, tak. A můžeme teď vyzkoušet. Takže I, V, tak beru zpět, my jsme nastavili všem na 90, samozřejmě všem jsme chtěli nastavit na 0, že? Na 0, takže já to jenom upravím. Vidíte, takto vznikají ty chyby, které vy musíte samozřejmě být schopni opravit. Takže na 0, protože chceme, aby se pohyboval směrem nahoru, ne doprava. Takže na 0 a ten poslední má 0, 0, 0, 0. Tak, teď už to bude fungovat. Takže znovu spouštím, takže I, V, D, X. Tak, pojďte, jak krásně nám to vykreslil. Ještě se podíváme, jak vypadají scénáře, takže vidíte písmenko I, V, D a X. No a já se s vámi rozloučím, nezapomeňte, další videa naleznete na tomto odkaze nebo přímo si nastavte kanál. Jsou to videa nejenom do informatiky, ale také do matematiky a do fyziky. A já se budu těšit u další hodiny. Naschledanou.